Čekáme na vás, přijďte se na nás podívat, jsme skvělí a moc se na vás těšíme. Čau! Dobré ráno, studenti a učitelé. Rád bych vám dnes řekl pár slov o svém nejlepším příteli Conoru Murphy. Drahý Evne Hansne, tak se jmenuje náš nejnovější muzikál. Pro mě samotného jako pro režiséra, ale i pro naše divadlo je to obrovský dar, že můžeme tento muzikál uvést na jeviště příběhem, který je na jednu stranu nesmírně jednoduchý, protože je to příběh 17-letého kluka. V tom jeho životě se však začnou kvůli určité věci, kterou nebudu prozrazovat, odehrávat velké věci. On se cítí být osamocený a dopustí se jedné de facto vynucené lži, která na sebe potom vrší další a další lži. Ale ve výsledku nakonec, když divák odchází po představení a my už za sebou máme pár repríz, tak se ptají a stejně s nimi se ptám i já sám, jestli ta lež náhodou něčemu nepomohla. A ona v skutku pomohla. Samozřejmě z hlediska morálky je to špatné, když cokoliv se na světě stane, tak je to díky lži. Ale přece jenom autoři kladou otázku, jestli to někdy nepřinese něco dobrého, ale na to si už musí každý odpovědět sám. Báječné obsazení, na které jsem nesmírně pyšný. Senzační hudba. 9 hráčů, 3 kytaristi a každý hraje na různé kytary. 1 baskytara, 2 housle, 1 violončelo, 2 klávesisti a bicí. Hudba je nesmírně jednoduše a báječně aranžovaná. Slouky v stínu jeho růmy, smetan na truc zákazů, já s Conorem. Řešíme i ty poslední, smějem se vtipům příšerným, co miluje. Nechcem nic, jen užít si den. Náročné zpívání, ale nádherných písní. Myslím si, že toto dobrodružné představení, které já považuji za v mnoha ohledech za výjimečné, naše diváky potěší nejenom tím, že se budou smát, jak jsem říkal, že budou plakat, ale že budou přemýšlet o tom, co je na našem světě a v jejich životech to nejdůležitější. Muzikál Drahý Evne Hansne je pro všechny, kteří mají rádi skvělé divadlo. Je to jeden z nejlepších muzikálů současnosti a je neskutečné, že ho tady máme. Hlavně má taky krásnou myšlenku a to, že na věci kolem nás, na svět nemusíme být sami a občas se můžeme podělit se starostmi, s problémy, svěřit se a říct si o pomoc. Přijďte. Americký komorní muzikál Drahý Evne Hansne, i když měl premiéru teprve v roce 2016 na Broadway, tak už dnes je opravdu kultovním. Obletěl celý svět, hlavní muzikálová centra už ho dávno viděla, dokonce už existuje i ve filmové variantě. No a my jsme strašně šťastní, že můžeme tento nádherný muzikál uvádět i u nás v Brně. Muzikál vypovídá o tom, jak dnešní svět sociálních sítí může být nebezpečný, vypovídá o tom, jak my sami, každý z nás může být v dnešním světě ztracen. Ale i přesto všechno ten muzikál rozhodně není smutný. Myslím si, že má obrovské lidské poslání a nějakou naději na konci. A i proto stojí za toho vidět. No a kromě toho je tam podle mě naprosto báječná muzika, která umí rozdrásat, ale umí to pořádně rozjet. A je tam prostě všechno, co si jenom člověk, který má rád muzikál, může přát. No není to moje chyba, že jiní můžou. Mě se nedávno ptali, jak je možné, že se to sem k nám dostalo až po tolika letech. A já jsem jim říkal, ne, to, že se to sem dostalo po 8 letech od broadwayské premiéry, je vlastně strašně brzo. A my jsme hrozně rádi, že to můžeme u nás uvádět pro naše diváky. Ale hlavní, proč to můžeme uvádět, tak hlavní věc je, že máme podle mého názoru naprosto fantastické 2 představitele Evna Hansna, tady tohoto chlapce, středoškoláka s různými problémy. A že tito naši 2 představitelé, což jsou Honza Brožek a Marco Salvadori, jim tomu chlapci každý po svém vkládá neuvěřitelnou lidskost, bolest, humor a všechno, co tady ta náročná, jak herecky, tak pěvecky, role obsahuje a co to potřebuje. Kdybych si měl vybrat na
koho z nich se přijít podívat. Neuměl bych to. Určitě bych řekl, musím jít dvakrát a chci vidět jak Honzu, tak Marka. Myslím si, že to stojí za to, oba dva. Našeho Evna Hensne. Jestli budete mít chuť, tak přijďte za náma, zažijeme krásný večer, my určitě na jevišti. Doufám, že i vy. Ahoj. Takže všichni přijďte, protože tohle je to nejlepší, co můžete kde vidět. Neváhejte a pojďte za námi se podívat na krásný příběh drahý Evne Hensne. Stojí to opravdu za to si to tady s námi prožít, my to milujeme a pokusíme se vám předat úplně všechno, co bude možné, takže přijďte, přijďte se podívat. Má to krásnou muziku, to je jasný, ale o té hudbě to vlastně tolik není, takže určitě přijďte především kvůli tomu, že to je krásný, citlivý příběh, doplněný samozřejmě fantastickou hudbou. Právě teďka jsme dohráli předpremiéru inscenace Drahý Evne Hensne a já bych vás tímto moc rád pozval na zářijovou premiéru, protože si myslím, že se to moc povedlo. Přijďte, milí diváci, ať v tom nejsme sami. Vidíš, to zvládneme, teď je důležité jenom si udržet zájem lidí. Přesně tak, proto dávám ty maily, které jste si psali s Conorem na internet. Jak to myslíš? Paní Marfiová mi je poslala, taky říkala, že...